Desítky škodovek z Česka i zahraničí zaplnily o uplynulém víkendu areál kempu Stříbrný rybník. Konal se tady totiž jubilejní 30. ročník srazu škodovek Octavia, odvozených a předcházejících typů značky Škoda. A bylo se na co koukat. My jsme sraz vozidel Škoda s motorem vepředu s pátrařovým rámem, což znamená konče rokem výroby zhruba 1970. Ty auta jsem přijel z celé republiky, bohužel spousta zahraničních účastníků nedorazila, máme tady účastníky z Německa. Na sraz jezdí nejrůznější typy škodovek, samozřejmě novější i ty starší, jako Tudoři, sedany, předválečné rapidy. Na sraz dorazil z Mladé Boleslavy i pan Michal Vaverka se svojí Škodou Felicie z roku 1963. Auto má 3 roky a samozřejmě musel po jeho koupi na technickém stavu vozidla intenzivně zapracovat. Vypadalo relativně pěkně, ale jak to říct, počet závad na 100 kilometrů byl v jednotkách a v desítkách. Teď člověk je už nervózní, když je to v setinách. Prostě to auto vypadalo relativně dobře, nebyla tam ta střecha, ale tím, že nejezdilo, tak prostě každou chvíli odešlo něco jiného. Ale to je zase to příjemné. Zašpinit si ty ruce, k tomu patří. Na Stříbrný rybník dorazilo asi 150 škodovek. Počet byl kvůli pandemii koronaviru, ale přece jenom o něco menší než v předcházejících letech. Původně měly na sraz dorazit i vozy z Holandska, Maďarska, Polska i Švýcarska. Vzhledem k tomu, že by majitelům hrozila karanténa, tak se ale ze srazu omluvili. Pořadatelé ze Škody Historic Fan klubu Hradec Králové doufají, že se situace uklidní a v příštím roce se sraz uskuteční i se zahraničními vozy.